lidi, já jsem Shotgun a právě vás vítám na palubě takového moderního Titaniku, který právě se bude potápět. Tak ne, tak ne, kladivo evidentně nestačí a kruci reload chip. Dámy a pánové, vítám vás u simulátoru, kde si můžete otestovat, jaký to je vzít loď a potopit ji. Ano, nic víc, nic míň. Prostě tady máte různé nástroje a můžete si vzít nějaký nástroj a potopit loď. Takže co si tady vezmeme? Můžeme tu loď rozmlátit. Jau. To mi spíš rozmlátí uši. Takhle můžeme do podvozku. Jak se tomu říká? A už tam začne hrát smutná hudbička. Naše loď se nám potápí. Díry se prohrubují. A je to obrovská díra. A loď je na půlku. Žádní přeživší. Loď se potápí. A pravděpodobně nikdo nepřežije. Ano, dámy a pánové, o tomhle je celá tato hra. Můžeme si vyzkoušet, co všechno tady máme za nástroje. Máme tady smash, máme tady move. Já tu loď můžu posunout a já bych ho rád posunul tady na toto? Na tento kus země? Tak. Jak vypadal Titanic vlastně? Já jsem byl na té přednášce Titanicu a on byl jakoby takhle přepůlenej. Wow! Ještě to pluje! Ještě to drží! Lidi, ještě máte šanci se zachránit? Ale co nám potápí? Jo, blbý, co? Ale evidentně to je ještě v pohodě. Tak, to asi ještě v pohodě není. Už nám hraje smutná hudba zase. Muzikanti nám hrají naposled. Víte, když máte nějakou, máte otrávenou ruku, nebo máte jed v ruce, tak prostě odříznete tu ruku, tu část ruky, která je otrávená, tak uvidíme, jestli to bude fungovat i takhle. U lodi. Ano, to nebyl úplně nejlepší nápad, a co když to odříznu takhle? To už definitivně nebyl nejlepší nápad, ale možná. Možná by se ještě někdy dokázal zachránit. To asi ne, ale potopí se to dost pomalu. Je tady věc ještě něco, co můžu rozmlátit? Ne, ale mapa je až příšerně veliká, nechápu, proč je to tak velký, když tady máte jenom tuhle tu loď. Můžete si spawnout ještě něco? Load ship. Oh, my si tady můžeme vyzkoušet i nějaké další lodě. Ok. Reload. A dáme si tady nějakou jinou loď, Je tady Titanic. Máme tady nějaký Airbusy, letadla, Carnival Dream, Black Titan. OK, Titanic tady je. Aquila, Thunder něco. Ježiš, to jsou obrovský lodě, toto je Titanic, ne? Tady, já vím, že mě čtyři komíny měl. Čtyři komíny. Titanic. No tak tohle je normálně ty... Hezčí Titanic bych dokázal i v malování, tyjo, co to je za Titanic? Nevadí. Je tady ledovec? Asi tady ledovec není. Nevadí. Ale do ledovce se je bourá ze předu, ne? Nebo oni ho vlastně lízli z boku. Takže dejme tomu, že... Buch. Tady ťukli do ledovce. V pohodě, opravují to, ale díra se zvětšuje. Tak, takhle ťukli do ledovce. Teď si můžeme podívat. Jak Titanic šel ke dnu. Kdyby to bylo fakt realistický, tak to netrvá až tak dlouho. No nic, pomůžeme tomu... co toto? Můžeme to, jo, my to můžeme takhle otáčet, chápu. Ne. Flot. Potopa. My to můžeme trošičku zatopit. Co dál tady můžeme? Timer bomba. Trošičku tomu takhle pomůžeme, jakože? No, a dáme pánové takhle nějak podobně šel Titanic jednu. To asi ne, to asi nešel. Co tady máme vůbec dál za nástroje? RC bomba.
Když to odpálím. Ečkem? Kvečkem? Večkem? Ona sama se odpalila. Měla která můžu přehazovat. Hej, tyjo, tomu to trvá sakra dlouho, než se to potopí. Jako pokud by to mělo reálnou fyziku, což si myslím, že jako by mohlo aj mít, tak by to bylo dost zajímavý tady s tímhletím. Počkej, tohle je špatný Titanic, tohle je ten dobrý Titanic. Jo, tohle už je to, tohle je ten správný Titanic, výborně. Co tady máme? Můžeme tady vytvořit nějaký terén, a výborně. Tak jo, lidi, ledovec. No okej, okay, takhle asi ne. Ups, to jsem asi taky nemusel. Čekej. Mám dojem, že takhle ty tady k ledovcem asi neprojel. Reload. Reloadneme to. Jdeme to vytvořit ještě jednou si tady vytvoříme terén. Takovýhle velký mohl být ledovec. Takovej, třeba. Tak, teďka vezmeme Titanika. Uiii. Ťuk. Takhle ho ťukl. Takhle, jakože takhle Titanik ťukl do ledovce, jo? Co já vůbec mám furt s tím potápěním, měli bychom vyzkoušet něco jiného. Co tady máme dál? Dále tady máme impact Ježišmarja, nárazová bomba, no tak tohle bude zajímavý. Bude to fungovat i s vodou? Protože ono to vybouchne, jakmile se to dotkne dna. Tak uvidíme. Možná tomu trošičku ještě pomůžeme. A to nejde na to dno tak dlouho. Teď bych si zahrál Sea of Thieves, jak se na to tak dívám. Myslím, jak to bude vždycky hrát ta smutná hudbička. Co tady máme vůbec dál? Antimetr bomba. To vůbec ani nevím, co je za bombu. A tady tohle je impact, ta by měla fungovat na to, jakmile se dotkneme země, tak by to mělo bouchnout. A tady by ti lidi jako měli dost času na to, aby utekli. Až na to, že ten Titanic se přepůlil. Tady ten náš Titanic se jaksi nepřepůlil. Teď se prostě jenom potopil. Dokonce tady furt je ještě vzduchová bublina. A už žádná vzduchová bublina není a za chviličku nám to bouchne. Dámy a pánové, bude mi potěšení se s vámi plavit. No, vybuchly nám dvě bomby z pěti. Dobrý, už tři z pěti. Berme to jako úspěch. No nic, jdeme to ještě reloadnout. Tak, a ještě si tady dáme jinou lodičku. Co si tady můžeme ještě dát za lodičku? Můžeme tady mít plachetnicu, jako pěti lodí, ponorku. Co je toto? Je tohle ta základní loď. To jsme tam už měli. Je tady ještě něco zajímavého, letadlo, ukáž? Letadlo, který padá, počkej. Opravdu by se to takhle, ono nevím, že takhle by se asi letadlo ne to nenechalo nahoře, to je jedno. Co tady můžeme dát? Dáme tady tu antimetr bombu. Což nevím, jak funguje. Uvidíme. Zajímavý. Zkusíme to aktivovat RC bombou. Normálně tohle je letadlo pro teroristy, úplně jejich sen. Výbušný. Sice v moři, takže to nikoho nezabije pro jejich aláha, ale třeba nějaký rybičky, jestli Aláh má rád rybičky. Já nevím, jestli to, oni to vůbec berou jako obětování, to je jedno, to bychom tady neměli ani řešit. Bouchne to vůbec? Ani nebouchne. Ježišmarja. To můžeme stopnout do konce. Reloadneme to, vezmeme si novou loď. Co si tady můžeme ještě vzít? Vezmeme ještě toto. To vypadá pěkně. Tak.
Co tady hodíme? Hodíme tady ještě něco posledního. Nějaký impactní bomby jsou nudný. RC bomby. Antimetr bomba by mě zajímala. Co? Ne. Já fakt nevím, jak to mám jakože aktivovat. To je blbý. Nevadí. RC bombičky. Mám dojem, že tohle na své lodi nechcete asi převážet. Teďka už jenom počkat na to velké a krásné. Bum. Dáme tady jednu bombičku, která to možná aktivuje všechno. Uvidíme. To jsem nemusel. Ku podivu, to není až tak hrozný. Čekal jsem, že to bude horší. No, každopádně, dámy a pánové, tohle je Floating Sandbox, kdy si můžete vzít nějaký model a odpálit si ho. A pravděpodobně to je fajn, když si chcete nějak odreagovat od něčeho, když jste něco naštvaní, tak je to ideální simulátor. Nicméně tady fakt málo věcí, které můžete prostě dělat. Můžete tady slasovat, počím, co zkusíme. Hele, dáme vědět, že jsme na téhle lodi byli, jo? A co lidi, no tak, loď shotgun.cz. A už se to potápí ke dnu, jako moje YouTube kariéra. Tak podívej, to nejde tak rychle dolů, jako moje YouTube kariéra. Tomu to trošičku pomůžeme. Tak nějaký šéf kuchař. No nic, dámy a pánové, jak říkám, tohle je hra Floating Sandbox. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete hodit like, popřípadě odběr, pokud ještě nemáte a chtěli byste vidět tady další takovéhle hry. Já jsem rád, že jsem něco takovéhohle našel, docela mě to i bavilo, takový, na takových 5 minut je to dobrá zábava. Každopádně, jak říkám, tohle je všechno, dámy a pánové. Já vám děkuji za sledování, mějte se hezky a zatím, ahoj!